Firma Combat Ready byla dřív známá spíš takovejma stánkovejma low-endama, i když ve slušné kvalitě, ono se nedá říct, že ty nože byly špatný, byly spíš děsivě levný a přitom byly použitelný. Poslední dobou se trošku derou do takové vyšší kategorie a celkem se jim to daří. Tenhle ten model je toho důkazem. Je to takový vojenský mačetonůž. No spíš na sekání silnějších větví, než prosekávání pralesa. Protože to by vás hnedka bolela ruka. Je to pořádně robustní kus železa. Takže na nějaký silnější větve a třeba nějaký stromek. Tenkej, nějaký nálet. Zajímavý kousek. Něco podobného snad dělal jenom Becker a United Cutlery v tomto hranatým podání. Becker to dělá do dneška, myslím, že to je Becker 3. Povrchová úprava čepele je velice pěkná, to taková nedbalá kovářská úprava. Něco jako poslední dobou předvedla firma Schrade na posledních modelech. Takže Combat Ready, ano. Kdo chce levnej outdoor. I to pouzdro vypadá velice prakticky a pěkně. Má popruhy na stehno. Celý kapsičku, na brousek, na škrtadlo. Takže uvidíme.